V našem seriálu o rozvoji linek PIT v Praze jsme se věnovali hlavně tramvajovým tratím, protože ty jsou nejvíce vidět. Ale z hlediska objemu přepravených cestujících, tedy i z hlediska významnosti, nesmíme zapomínat na rozvoj železnice. Takže tomu se budeme v tomto díle věnovat. Jistě nejvýznamnější stavbou je trať na letiště Václava Havla se zastávkou na Dlouhé míli. Povede po ní linka S55, dále na Ruzyň, Liboc, Veleslavín, Dejvice, Výstaviště, Vltavskou a po Negrelhové ruktu na Masarykovo nádraží. Celá trať má být dvojkolejná, elektrifikovaná a umožňovat interval vlaků až 10 minut. Nicméně linka S5 na Kladno se tam stejně nevejde, takže bude zkrácena na Veleslavín. Další důležitá změna nastane na Zahradním městě a v Edenu, kde vzniknou nové zastávky nejen pro linku S9. Ovšem neméně významné je zavedení tangenciálních vlakových linek. To jsou linky, které nejezdí přes centrum, ale naopak nabízí rychlé spojení okrajů Prahy. Dnes jezdí jen jedna taková, S49, z Hostivaře do Holešovic a Roztok, ale k ní přibudou další dvě, S61 z Běchovic do Vršovic a Smíchova a S71 z Běchovic přes Krč do Radotína. Tyto linky pojedou po tratích, které dnes využívá pouze nákladní doprava. Ty budou částečně zdvojkolejněny a dále vylepšeny a hlavně na nich vzniknou další zastávky z východní strany Hostavice, Jahodnice, Jiráskova čtvrť, depo Hostivař, Spořilov a ve Studeném. Navíc zastávka Výtoň na dnešním železničním mostě. Pražský Semmering s linkou S65 prošel během letošního podzimu rekonstrukcí, včetně posunu zastávky Jinonice k metru a zdvoukolejnění na dvou místech. Nicméně, do budoucna by na něm měly být obnoveny ještě navíc zastávky Hlubočepy a Konvářka. Dále severovýchod Prahy. Uvažuje se o zastávkách Karlín a Ukříže, potom přestupu na metro na Rajské zahradě a nakonec zastávkách Kbelinouzov, Třeboradice a Čakovice sídliště. Ta poslední zmíněna je zajímavá tím, že se bude nacházet na vlečce k cukrovaru, tudíž na ní nebude zastavovat hlavní linka S3, ale bude to jen konečná pro posilovou S34, kterou dnes známe díky romantickým motoráčkům dopravce KŽC. Nicméně, ačkoliv všechny ty nové zastávky a posílené tratě zní krásně, v praxi se moc cestujících v Praze nedotknou. Hlavní linky, tedy S1, 2, 3, 4, 6, 7 a 8, zůstanou prakticky nezměněné. Takže na nějakou velkou revoluci si budeme muset počkat až s velkou stavbou typu Metro S, a to se do příštích 10 let nestihne ani podle těch nejoptimističtějších předpokladů.